Zdravím všechny tady FlagunCZ a opět je tady další Modern Warfare 3 multiplayer gameplay, tentokrát z módu Kill Confirmed, opět ze zbraní MP7. Finálové skóre této hry je 46 killů a 4 úmrtí. Jinak dneska je pondělí, někde v Česku je volno, někteří jsou ve škole, ale já jsem měl být ve škole, ale dneska jsem zůstal doma, protože jsem pořád nemocný, tak jsem měl aspoň příležitost zahrát si pár her na Modern Warfare 3, udělat nějaké dobré skóre, abych dneska postnul tohle video. Ale co jiného. Tohle asi bude můj poslední, ne poslední, ale za tuhle dobu poslední Modern Warfare 3 gameplay. Myslím, že zase byl takový těch nával, že byl teď zase nával Modern Warfare 3 a že to už stačilo pro tuhle dobu a že zase začnu s něčím jiným. Ale protože jsem nemocný, tak teď chci dělat spíš kratší videa, takže ty 6-minutové gameplaye a tak jsou prostě teď pro mě perfektní. A ano, dostal mě nože. Já tak nesnáším nože. Já už se prostě těším, až je dají pryč. Já bych je dal jako sekundárku. Prostě chceš zabít nožem, svíčni si na sekundárku a choď si s nožem. Kde jsem to skončil? Přestanu teď zase natáčet Modern Warfare 3. Možná ještě dneska k večeru uploadnu nějaký díl Dead Islandu, ale můj hlas je fakt ještě strašný a nemůžu. Nevím, jestli bych zvládl mluvit těch 20 minut, to by fakt byl trest pro mě. Prostě furt jenom smrkat, potavat. Ne, prostě nechtějte to. Takže udělám Dead Island, až budu zase zdravý, ale třeba jsem uvažoval, že bych k večeru ještě dneska uploadnul nějaký ten Battlefield 3 gameplay z multiplayeru, co vy na to? Protože když už jsou takové ty krátké videa, tak chci uploadnout dvě denně. Mám na to aspoň teď hodně času, když jsem nemocný, takže doufám, že jste rádi, že aspoň uploaduju teď ty dvě videa denně. A k večeru Battlefield 3 gameplay, co vy na to? Napište, zda byste ho uvítali. A co jiného bych řekl ještě k této hře? Je to na mapě Resistance, ano, to je ta francouzská mapa, jak slyšíte francouzský přízvuk Kill Confirmed, to je úplně hrozné, já prostě nenávidím francouzský přízvuk, jenom vždycky to je prostě úplně, nevím, přijde mi to takové strašně divné. Hlavně, jak pořád říkají to Kill Confirmed a prostě vám to po nějaké době prostě už leze na hlavu a zabili byste nejradši všechny Francouze, ty. I když jako mají dobré jídlo, to je asi jediné, co mají dobré. A jinak fakt jsou to prostě, nevím, žabožrouti. Jinak, jak víte, mám zpátky zpeněžnění, o tom už jsem mluvil, což je skvělé, zase můžu z mých videí vydělávat nějaký ty peníze, nejedná se. Ptát se pořád, kolik z toho vydělávám, já vám to neřeknu, nesmí se to říkat, ale jenom vám prostě řeknu, že to není moc a že si za to koupím možná tak pár zmrzlin, ale ne. Není to málo, není toho moc, ale prostě mám to něco jakoby brigádu, no akorát, že nemusím mít na stavbu a kopat tam díry. Ale místo toho dělám videa, takže to je skvělé a na co utratím ty peníze, asi nevím, za hry se mi to moc nechce utrácet, ale někdy to i utratím za hry, prostě nějaké ty hry, když vyjde nějaká nová super hra, tak ji koupím z těch peněz, abych měl nějaký super gameplay a moment. No, kdybych dělal fakt ty dlouhé videa, tak bych to takhle musel furt pozasouvat, abych se vysmrkal, ale prostě. Doufám, že zase nebudu mít rýmu půl roku potom, co přestanu mít nemocný. Ale kde jsem to zase přestal? Já mám už fakt sklerózu, zase nevím vůbec, kde jsem skončil. Fakt, poraďte mi, kde jsem skončil učit. Jo, občas si koupím tu hru, jinak opravdu to využiju na. Já nevím, asi si budu šetřit na něco, ale spíš to utratím fakt, spíš na to YouTube, abych měl originálnější videa, ne originálnější, ale abych měl větší výběr
Jo, mě fakt už tady moc leze na mozek. Abych měl více her, abyste měli více gameplayů z více her. Ale moc prostě děkuji, že mi pořád darujete hry, tak mi byla darována Magicka přes tým. A prostě právě ten Dead Island mi byl darován a já za to moc děkuju a rozhodně uvítám všechno. Když půjdete na můj kanál, tak tam je moje adresa, kde můžete cokoliv posílat, ale já třeba bych byl moc rád i za dopis, prostě všechno, cokoliv co pošlete, tak já si toho strašně cením. Už mi přišlo pár pěkných dopisů, což děkuju, že to vždycky potěší. A všechno co pošlete, tak prostě potěší. Samozřejmě, že každý co něco pošle, tak ho kredituju. Prostě když, prostě ti co mi něco pošlou, tak fakt jako ukazuju, že jsou skvělí fanoušci, tak prostě si vás všech stejně vážím. A to tenhle gameplay dosáhl rychle skončil, takže 65-34, mi to opět, je to opět kill confirm, sbírání psích známek. Za chvilku se objeví finálové skóre, myslím, že to bylo 46-4. Ano, přesně tak, 46-4, sice žádný mob, ale myslím, že docela slušný gameplay. Mějte se krásně a užijte si zítra školu, protože já na vás budu myslet, jak budete zítra ve škole, jak budu hrát Modern Warfare 3. Ne, sranda, fajn, mějte se hezky. Čau.